Ale nazdar hoši, jak se cítíte? Dobře. Tobě nevidím do ksichtu, zvedni si. Krásně! A levou. Hošičku, jak se cítíme, chlapci? Výborně. Ukaž ten ksicht. Dobrý. Rozsvít baterku. Kurva, já jsem tak nervózní, že... Hezký, vole, hezký! To budete svítit aj? Jasné. Tyjo, dobrý, hoši, dobrý. A už se na vás těšíme. Nás rozhodil, ne, to je jenom ze zákulisí taková momentka.